i do Evropské unie. Já si myslím, že samozřejmě vývoj v Rusku je pro nás nesmírně důležitý a myslím si, že ten vývoj je důležitý pro celý svět a určitě pro Evropu. Já jsem volby v Rusku vnímal v tom druhém kole jako souboj určitých symbolů, protože na jedné straně to byl symbol prostě komunistický a na druhé straně symbol toho, co se událo od rozpadu Sovětského svazu v Rusku a nebo v tehdejším Sovětském svazu. A z tohoto pohledu si myslím, že volby ve druhém kole nepochybně dopadly dobře. Je otázka, jestli třeba z těch kandidátů v prvním kole tam nebyl někdo vhodnější nežli současný prezident Jelcin, ale faktem je, že to druhé kolo líp dopadnout zřejmě nemohlo a teď si musíme jenom přát, aby demokracie v Rusku se upevňovala, protože samozřejmě jakákoliv destabilizace v Rusku nepochybně bude ohrožovat střední Evropu, bude ohrožovat Evropu a v tom konečném důsledku může ohrožovat i celý svět. Myslíte si, že jsme ještě v nějaké sféře, kde se oni snaží mít nějaký vliv nebo nějaké mocenské té, nebo že už jsme z toho vypadli? Jednoznačně jsme nad v té západní části Evropy. Já si myslím, že určitě tady prostě určitý zájem o tento prostor je. To bylo několikrát slyšet z projevu některých představitelů buď ruské opozice nebo i některých představitelů ruské exekutivy, takže ten zájem tady nepochybně je. Je ale zapotřebí si říct také, že ten zájem je naprosto přirozený, i pokud by v Rusku vývoj byl, řekněme normální. Otázka, aby ten zájem nebránil České republice v projevu svobodné vůle a ten projev svobodné vůle směřuje k integraci k evropskému společenství, jak k hospodářským a sociálním strukturám, tak i k bezpečnostním. A z tohoto pohledu už bych viděl negativní, kdyby ten ruský zájem prostě mohl České republice v něčem bránit. No, já si myslím, že nežijeme ve světě, který řídí a kterým hýbou tajné služby. To na jedné straně, na druhé straně je jasné, že Rusko je velkým státem, Rusko je velmocí, i když má spoustu problémů a potíží při té transformaci taky ekonomické, taky celospolečenské. A myslím si, že svůj zájem o tento prostor, svůj zájem o světové dění deklaruje Rusko takřka permanentně. A já říkám, že my nezávisle na tom, co si Rusko myslí, co si přeje, bychom měli dále směřovat do těch struktur, tak jak jsem o tom hovořil. Dobře, pánové, děkuji, pojďme na další den. Podle právního zástupce Poldy Ocel Jana Novotného se tato zadlužená kladenská firma nemusí obávat novely zákona o konkurzu a vyrovnání, která vstoupila v platnost počátkem týdne. Podle této novely ručí zástupci bankrotujících firem svým věřitelům osobním majetkem. Závazky Poldy Ocel však podle jejího právníka nejsou vyšší než jmění podniku a firma není nesolventní. Přece jen něco platíme, uvedl Novotný. Takže tady nová právní úprava, je to novela zákona o konkurzu a vyrovnání. Myslíte si, že to je změna, která povede až jaksi do těch exekucí osobního majetku členů představenstev těch krachujících firm? Nebo... Můžu jednu poznámku ještě, pane redaktore, před vaší otázkou. Já jsem tady po několikáté ve vašem studiu a vždycky, když tady přijdu, tak je na stole Poldy. A ať už to bylo před, já nevím, jestli to byly 2 roky, potom před 2 měsíci a teď zase, ne, já to říkám trochu pro legraci, ale chtěl bych říct ještě, pokusím se odpovědět i na tu vaši otázku, ale ještě předtím opravdu ten unikátní transformační proces, který jsme v této zemi v posledních letech realizovali a který bude, jsem o tom pevně přesvědčen, dále pokračovat i v příštích letech, má spoustu kladů, spoustu pozitiv i v oblasti privatizace a málo se mluví o těch úspěšných. Taky to má svoji logiku. Když se něco daří, tak se to málo kdy chválí, málo kdy se to nějak hodnotí pozitivně. Spíš se hledají ty věci, které se tak úplně nepovedou. Takže v této zemi byla zprivatizovány desítky, stovky továren, velkých továren, taky Škoda Plzeň, Královopolská Brno, jenom tak namátkou, co si vzpomínám, a asi bych mohl ve výčtu pokračovat. A o tom se nemluví, protože to se daří. V Poldovce se ne všechno podařilo. Poldovku vlastní majitel, který v době, kdy ji kupoval, prostě nabídnul největší množství peněz. To, že není všechno v Poldovce ideální, je jedna věc, ale chtěl bych říct, že na základě ne
všeho ideálního, co se děje kolem Poldy, nelze zpochybňovat privatizaci jako takovou. Dobře, když už jsme se k tomu dostali, tak sociální demokracie u svého předsedy prohlásila, že by chtěla některé ty privatizační kauzy vyšetřovat. Můžete říct případně které, nebo chcete i, měl by se to promítnout i do vaší plánované účasti ve Fondu národního majetku? Já si myslím, že je zapotřebí říct v úvodu jednu věc. Náš názor na zvolený způsob privatizace je známý, ten není příliš lichotivý a nicméně respektujeme stav, který vzniknul a nikdo neočekává od sociální demokracie, že půjdeme nějakou cestou retroaktivity nebo prostě vzít kroky zpět, které se udály. Pokud to budou kroky, které se staly legální cestou. O co my budeme usilovat, je to, aby prostě došlo v některých pochybných kauzách k prošetření toho, zda byl respektován tehdy platný právní řád. Já bych z tohoto pohledu připomenul, že my jsme navrhovali v poslanecké sněmovně zřízení stáleho výboru pro dohled nad privatizací, protože jsme chtěli, aby do toho vstupoval jakýsi další moment, který by dokázal vnést určitý nezávislý prvek. Vadí nám, že vlastně z přezkoumání privatizačních procesů vypadla soudní moc, což je prostě jeden z pilířů demokratického státu a je v tuto chvíli velice obtížně soudně přezkoumat. Čili budete usilovat o to soudní přezkoumání? My budeme usilovat o to, aby nad privatizačním procesem začaly fungovat některé kontrolní mechanismy, které dosavadní vláda vyloučila. Ať už se jedná o účast soudů, ať už se jedná o některé pravomoci nejvyššího kontrolního úřadu, protože to jsou všechno věci, které prostě podle našeho názoru v demokratickém státě musí fungovat. A ne vždy je rychlost to, co by se mělo preferovat. Prostě někdy ta kvalita je daleko důležitější a v mnohých případech prostě se setkáváme s tím, že kdyby byl vzán v potaz i některý jiný názor a trochu zodpovědněji se vážily kroky, které se v privatizaci některých podniků dělají, tak by došlo k tomu, že to rozhodnutí mohlo být nakonec mnohem lepší. Čili tyto věci se budeme snažit realizovat. Samozřejmě bude se toho týkat také naše účast ve Fondu národního majetku, kterou se budeme snažit prosadit a z tohoto pohledu budeme chtít, aby ta zbývající majetek, který se má doprivatizovávat, již nebyl tak překotně privatizován. Dobře, ale čili o nějaké revizi, nějaké případné revizi té privatizace, jak si neuvažujete? Nebo se nebudete o ní snažit? Tak? Pokud dojde ke zjištění, že nějaký podnik byl privatizován nezákonnou cestou, tak nepochybně to bude znamenat i revizi. Ale pokud byl respektován zákonný stav, který se třeba ani nám nemusel líbit, tak samozřejmě nepůjdeme tou cestou, že ty věci budeme brát zpět. Tak já už jsem slyšel od sociální demokracie mnohé a to, co jsem slyšel teď od kolegy Grosse, se z toho rámce nijak nevymýká. Rád bych slyšel potom něco konkrétnějšího. Ta šance a ta možnost tady vždycky byla jako občan. Měl každý z nás možnost pochybnit některé kroky jako poslanec. O to více v tom parlamentu jste byli, byť ne tak početně zastoupeni, jak teď, v hospodářském výboru, na plénu sněmovny. Těch možností bylo x desítek. Já nechci a priori vyloučit, že se všechno, teda že se něco nepovedlo v těch uplynulých letech. A přece si jenom troufnu říct, že vláda, která tady vládla, byla mimořádně úspěšná. Za prvé, že je to první vláda v historii nejenom České republiky, dovolte mi, a teď to směřuji i směrem ke Slovensku, trochu jsem se pousmál kolem toho fotbalu, když jsme tak o tom mluvili, na ty výroky, které zazněly ze slovenské strany. Čili vracím se i k historii Československé od roku 18. Tato vláda byla bezesporu nejdéle fungující vládou, přežila celé volební období a přitom musela dělat řadu nepopulárních kroků. Jsme vlastně jediná postkomunistická země, která kráčí bez nějakých kotrmelců na cestě od socialismu ke kapitalismu, abych to řekl s určitou nadsázkou. Ale teď ještě jednou zopakuji, že ano, něco se mohlo nepovést. Prosím, podívejme se na to společně, ale trvám na tom, že 99% věcí se povedlo a byly udělány dobře. Vy jste chtěl slyšet něco konkrétního. Já si myslím, že naši kolegové, kteří se privatizací zabývají, by dokázali těch příkladů dát daleko víc, ale taky jste říkal o tom, že jsme měli nespočet možností. A když jste chtěl slyšet něco konkrétního, tak já vám něco konkrétního řeknu. Vy si jistě pamatujete, jaké kauzy nebo jaká kauza vznikla kolem privatizace obchodního domu Breda. Byl to parlament České republiky, který na náš návrh tehdy požádal Nejvyšší kontrolní úřad, aby tuto privatizaci prošetřil. Nejvyšší kontrolní úřad nám dal za pravdu
A když jsme my chtěli, aby se tím dále poslanecká sněmovna zabývala, tak vašimi hlasy prostě bylo znemožněno to, aby se tím parlament dále zabýval. Čili ale pokud je tam něco nezákonného, ať se tím zabývají orgány činné v trestním řízení, orgány, a ne poslanecká sněmovna. Orgány činné v trestním řízení se tím zabývají v tuto chvíli, ale je zapotřebí z toho také vyvodit snad politickou zodpovědnost. Přeci ministr, který někde prostě... Až bude uzavřeno, až bude ukončeno. Já prosím. Si myslím, že Nejvyšší kontrolní úřad, pokud shledá nějaký závěr, a já nespochybňuji, že Nejvyšší kontrolní úřad je nezávislý, když v jeho čele notabene stojí příslušník ODS nebo bývalý poslanec federálního shromáždění ODS, tak pokud tento úřad zjistí pochybení na hranici zákona a minimálně taková pochybení, která tento stát přivedl a byl pro odvolání příslušného ministra ještě dříve, než je to vyšetřování oficiálně uzavřeno. Ale Nejvyšší kontrolní úřad závěrečnou zprávu předložil. Nejvyšší kontrolní úřad předkládá zprávy především proto, aby vláda se jimi zabývala. A pokud vláda tyto zprávy prostě nebere v potaz, tak to zase degraduje jeden kontrolní mechanismus. Dobře, chcete to? Ne, já už jsem tady řekl svoje. Já si myslím, že je třeba věci, které jsou, některé nejsou v souladu s zákonem, vyšetřit, došetřit, padni komu padni. Dobře, to v tom, ale tom se shodneme. Tohle tady se nejedná pouze o trestní čin, tady se jedná, že prostě chybou ministerstva stát přišel o desítky milionů korun. A pokud vám to nevadí, tak prostě nám tyhle ty věci vadí. Já bych řekl, a je samozřejmě, diskuzi, že ta věc takto jednoznačně Nejvyšší kontrolní úřad má jednoznačný závěr a v jeho čele stojí váš člověk. To myslím, že už jsem řekl dvakrát svoje k tomu. Dobře, pojďme dál, pojďme se podívat na pátek. Ačkoliv žádné ministerstvo oficiálně nepotvrzuje nárůst svých zaměstnanců, z faktických údajů vyplývá, že nárůst byrokracie pokračuje značným tempem. Státní rozpočet v minulém roce počítal se 7700 úředníků na ústředních orgánech ministerstev, letos však jde už o 10,5 tisíce těchto pracovníků. Na mzdy ministerského aparátu budou letos z rozpočtu vynaloženy více jak 2 miliardy korun. Čili viděli jsme určitý nárůst počtu úředníků na ministerstvech, tentokrát jenom, ale ptám se, znamená to určitý růst byrokracie? Znamená to i tento růst byrokracie růst moci státu, státních úředníků, ministerských úředníků nad občanem, to znamená posilování moci státu? Tak já bych napřed asi chtěl vidět, se čím srovnáváme. Pokud srovnáváme jenom čísla s minulým rokem, dobrá. Já jsem tuto statistiku neviděl jinde než u vás, teď na televizní obrazovce. A možná, kdybychom srovnávali z lety před listopadem 89, tak bychom se divili, o co je. No, dobrá, ale já teď jenom dopovím. Samozřejmě, všichni víme, máme málo času, že byrokracie je věčná. Že byrokracie a její nárůst je negativním jevem, to je bez diskuzní záležitosti. Ale na druhé straně si je třeba říct, že dobře fungující úřednický aparát je pro fungování státu základní podmínkou. Tedy jenom o to, abychom si řekli, co je to ten dobře fungující byrokratický aparát. Já bych se tak ještě dostal ke slovu. Já chci říct, že my jsme byli často obviňováni z toho, že prostě náš program by znamenal obrovský nárůst byrokracie. Ale my právě před realizací našeho programu jsme chtěli udělat reformu veřejné správy tak, aby bylo jednoznačně definováno, co který státní úřad má dělat a co je věcí samosprávy, co by měly dělat obce a co by měly dělat vyšší územní celky. A my tvrdíme jednu základní věc, že pokud zůstanou na centru prostředky tak, jak dnes jsou, tak prostě ten ministerský úředník si vždycky vymyslí desítky a stovky důvodů k tomu, proč tam musí být. My chceme, aby došlo k reformě daňové, respektive k přerozdělení výtěžnosti daní. A pokud centrální úřady dostanou omezený počet prostředků, který bude jednoznačně kontrolovaný parlamentem, tak prostě potom nebude docházet k tomu, že se budou bez kontroly parlamentu nabírat úředníci a ani parlament nebude moct hovořit do toho, jakým způsobem ty ministerstva se svými prostředky hospodaří. Dobře, chcete říct, že i kdybyste vysestovali vládu, že by se ku příkladu vytvořili méně ministerstev, než má ta současná vláda? Já si myslím, že to nejde o počet ministerstev, jde o počet úředníků jednotlivých ministerstev. Může mít 5 ministerstev a může tam být víc úředníků než na 20 ministerstev. Čili jde o to, aby se nejprve definovalo, co se má dělat na úrovni ministerstev, na úrovni státní správy a
co může efektivně dělat někdo jiný. Dobře. A chci říct ještě jednu věc. My prosazujeme to, aby došlo v rámci rozpočtové politiky k určitým změnám. Chceme, aby Česká republika přijala rozpočtové standardy Evropské unie a tam by nemohlo poté docházet k tomu, že skutečně bude na zvážení jednotlivých ministerstev, kolik třeba prostředků se přelije do mzdové sféry a bude moct poté dojít k nárůstu úředníků ministerských. Pan kolega Gross zřejmě četl koaliční dohodu v jedné její pasáži dobře, protože v každém případě víme všichni, víme oba dva, že k reformě veřejné správy dojde a musí dojít. Víme, že v důsledku toho dojde i ke změně rozpočtových pravidel, tak jak jste o tom hovořil. Na druhé straně, já bych chtěl ještě zdůraznit, že je nutné omezit co nejvíce zákony, které ze své podstaty nové úřednické posty zavádějí. Já si myslím, že bychom měli zvolit takový systém byrokracie, aby minimalizoval subjektivní rozhodování jakéhokoliv člověka, jakéhokoliv úředníka, který by jenom na základě stanovení objektivních podmínek a kritérií, a to musí být co nejliberálnější prostor tady v téhle věci, vykonal určitý úkon, který tomu úředníkovi přísluší. Ještě jednu poznámku, jestli k nějakému nárůstu těch úředníků došlo, uvědomme si taky, že zavádíme instituce a orgány, které v minulém režimu vůbec neexistovaly a které jsou bez pochyby k fungování státu v tržní ekonomice nutné, jako jsou finanční úřady, obchodní justice a tak dále. Dobře, ale ten nárůst byl z roku na rok a vy, když jste tady o těchto věcech hovořil, tak je zapotřebí říct, když jste chválil vládu tak, jak to ty 4 roky dělala dobře, takže prostě na toto měla dostatek času a za vaší vlády došlo k výraznému nárůstu. Dobře, to bylo objektivně nutné nebo nebylo. To? Dobře, pánové, děkuji, nedá se nic dělat, náš čas vypršel. Děkuji vám za to, že jste přijali pozvání do tohoto diskuzního pořadu, děkuji vám za názory, které jste zde pronesli. S diváky se loučím, ještě jednou se omlouvám za výpadek světla, za to, že jste museli pouze poslouchat a neviděli jste na nás. Doufám, že se to už v budoucnu.